Čus, já jsem Emerald Box a vítám vás u 17. dílu ze hry Minecraft. Nebudu to nějak zdržovat. Jdeme na to, let's go. Tak jsem si tady omylem položil tu loďku. Tak si to tam odloží, tu loďku sem. Sem Diamond. Jo, a semka jsem si předělal tyto skla. A sem jsem si taky dal ty skla a mám tam česty. A chtěl jsem říct, že mám dřevo jenom. Jenom jedno, ne. Že mám takže pak na postel a udělal jsem si jednu modrou postel, kdyby se mnou někdo natáčel. A chtěl jsem říct, že jsem byl ve vesnici. A tam jsem vykradnul knížky, knihovny, takže super. Budeme toho mít hodně. Máme pírko. A tady není sklad. Jsem úplně z toho zmatený, jak to tady máme. Furt větší a větší. A mám golden appko. A našel jsem tam ještě nějaký iglu, tak jsem tam ukradnul tady na tyhle tvary a udělal si fire resistance. Venku zase leje, tak to hnedka napravím. No chtěl jsem říct, že snad těžíme nějaké to dřevo a podřízneme nějakou tu slepici. Tak, když jsem měl sedla, jak si osedlám tady toho krásného osla. Jo, připomínám mou ségru. Už jsem slepice, vlastně. Tak, ještě už jsem potřeboval nějaké barvivo, já jsem si chtěl udělat barvivo dřevo. Žádný barvivo. Když jste viděli moje video z Robloxu, jak jsem skákal ten podělaný parkour, který mi nešel. Chce jedna blba. I Valve mi tam psal, ten parkour mi šel na Messengeru. Určitě si máte Messenger, tak se tam určitě můžete mě vyhledat. Let's go body, body, let's go body, body, let's go body, body. I počkej. Ach jo, proč se mi zrovna teďka musí rozbít sekerka? Panebože, za co? Já mám ender perlu, kámo. Jsem tady. Já nevím, kde mám barák, já jsem se portnul asi na špatnou stranu. Blablabla, heleme se. No, dobrý, tak jsme doma. Já bych si chtěl jít udělat ty knihovničky. Když nám... Tak, tohle bych dal.
Nie, niečo sa buglo. Tak, tak. Tak, tak. Tak, okej, okay, viem jak. No ja nechcú tí buhy. Z toho buglu, když ja to vôbec nedržím, tyjo, tak... Víte, tak až dopředu a přesto držím ten ťuplík. Help me, please, help me, please. Help me, please, aj hlánu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. Tak. Tak, tak. Skoč na ten čančák. Ještě si vyrobím teda tři. Kurňa, furt. Ty bugy zatracený. Ty mě ty bugy vážně štvá, si dám kill. No je pomohlo. Jeden, dva, tři. Lunch. Šup, šup. A šup. Tak. Ni. Ne, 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 ne. Uhol, to železa. Teď nevím, co jsem chtěl. Se tady asi po... Ne. Jsem tady rád, ale... Zdáším tady ten buk. Boga. Oni si vypeklo se mi to kurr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 r
To by pro dnešní videjko bylo všechno. Jestli se ti líbilo, tak zanech like, odběr a čus. Čau.